Tak jo, lidi, vítejte u mého videa nového. Je to moje první video na mikrofonu. A dneska si zahrajeme nějaký simulátor. Ale nevím, jaký simulátor. Když tak mi napište do komentářů, co mám hrát. Budu hrát cokoliv budete chtít. Úplně cokoliv. Ale já si zahraju něco asi, co znám. Takže... Omlouvám se, je tady kurva zima, takže... jsem trošku nasedlý asi, já nevím. Takže... Tak jo. Asi jdeme na tu hru. Klik simulátor. Jdem na to. Nevím, o čem je ta hra. Nevím, pokud jsem jí hrál. Nehrál. Dej like. Ano, dejte like, prosím. Dobře, a... asi si vemu hoši... Tam. Lidi, asi si... Kurňa. Asi si vemu autokliker, protože mě se nechce moc klikat. Ale jdem na to. Wow. To kliká fakt jako lidi hodně. Ano, kliká to hodně. A to bude zase na skákaně, jak vidím. Když tady jsou double jumpy. Já si jdu koupit nový egg. Golden Retriever. To trvá nějak přečíst. Ano, ten autoklik je docela OP. Takže... tak. Rebirth. Jo, já jsem třeba jak vypnout tohle takto. Abych mohl mít jako víc. Jedu je ten farm egg. Farmit na farm egg. Tak, tady máme ten mastery. Dáme ten Rebirth. Jo, tady můžu tradeit. Fox. Jedu asi ten farm egg. Tady je fakt toho hodně. Tak. Jo, to je na ten premium. Já dám zase Rebirth asi. Protože je víc peněz. A teď jdu ten farm egg farmit. Ty blavaj, ale ty Rebirthy se asi vyplatí, protože jako to bylo docela lehký nafarmit. Brown bear, nice. To tak ten je dobrý, guys. Tak jo.
A to bych asi dokázal, no. Půjdu sem. To nejde. Si musím koupit ten upgrade, ne. To stojí hrozně peněz. Tak já jdu možná oponigovat víc. Já potřebuji, abych je mohl vykraftit, ok. No tak já můžu redeemnout dárek. Dárek, pojď. Ok, nice. Co jsou vůbec ty gemy? Čemu jsou ty gemy? Jo, já nemusím kupovat za Robuxy věci. A můžu to koupit nějaký za gemy nějaký. Ale to je hustý, tohle to je hustý. Ale jako je to drahý, jo, ale... Já nemám 0 spinů, takže... Já jdu rebirthnout. Teď jdu šetřit na ty double jumpy. Po velké době jako nějaké dobré video. Konečně na kompu po velké době. Tak se jí další upgrade. Jo, to už nemusím kupovat. Nemůžu kupovat RAM. Tak, můžu na to skočit? Jo. To nejde nějak. To? Nějaký těžký pro mě. Já nejsem moc dobrý v jumpení. Ty blá. A já si to můžu koupit. Aha, tak to je docela dobrý. Tak to je lepší. Ty blá, ale... Jo, tak já tady můžu ještě Bronze League, tady jsou líky. To je docela dobrá hra. Ale já se zkusím zeptat nějaký... já potřebuji to... OK. Teďka jdu třeba asi na ten hedge. Na tenhle gold. Nějaký oslavný nebo... Ne, to je normální egg. Doufám, že bude aspoň dobré, protože je to docela těžký na XP. Takže prosím, že to bude dobrý egg. Aspoň tak třeba 50. No to je moc, 10. Aspoň 10. Monkey.
Ale jo, jde to. Doufám, že bude dělat aspoň dobrý prachy. Nice, takže si můžeme koupit další egg. Unicorn, konečně nějaký dobrý novej. Poušny. To už za 8 je hodně. Ty bláho, tak tohle je insane už. Já dostal i insane pack. Gemy o tolik peněz? Tak to. Dám. Nice, tenhle je hrozně dobrý. Já jdu asi koupit nový Rebirth. Monkey. Ten není moc dobrý, ale jo. Dáme. Pojďme, něco dobrý. Jo! Nice. Já vím, vy neslyšíte zvuky, ale... Ale pokud chcete zvuky v dalším videu, tak já vám to klidně udělám. Splním vám to. Jak je můžu vykraftit? Už nějaký machine, ne? Budu hádat ano. Takže... Jo, takhle. Ten není pořád dobrý pro mě. Já jdu ten Snow Island šetřit. Mám skoro já už mám 1 minut. Tak jdeme koupit mapu. Jdeme tam. To upgrade. To? Prosím, buď dobrý. Jo, Anka má. Aspoň tak to jo. Tak ten je mega dobrý. Tak tenhle je hodně výborný. Docela se postupujeme dobře. Polar novej. To je docela dost. Dobrý. No počkej, nejsou tam, nejde upgradenout to?
větší. Škoda. Ale legendární. Lidi, máme legendárního. Kolik má? Ty blau! Lidi, tak tohle je hodně výborný. Tohle je hodně výborný. To je hodně výborný. Tak jdeme otestovat. Tak to jo. To je hrozně hodně peněz. Ty blau. Už do toho Fall Islandu. Protože tam jsou nějak hodně dobrý. Nice, můžu redeemnout dárky. To 2500 dá. Pojď. Gemy. Gemy jsou hodně důležitý docela. Teď. Takže já jdu šetřit na Fall Island. Ne, já jdu šetřit na ten... O 4... No tak to jo. Rebirthum. Tak to nám hodně vylepšilo. To nám jako extrémně vylepšilo. Jako dělání to. Už ji nemůžu vykraftit. Škoda. Dobře. Arctic Fox, to ještě nemám. Ten je taky dobrý. Ale nej ten druhý nejlepší. Není dobrý moc. No. Arctic Fox, ale jo, je to dobrý jako prase. Tak jdeme zkoušet, tak to bude dobrý. Ty bláho, ale my vyděláme fakt dobře teď. Ale to už je jako hodně lehký. Jo, jsem ještě nebyl, tady jsou týmy. To je výborný. Tady už je 10 bilionů. Ten je hodně dobrý. Dobře. Tak to jsem asi lucky, když jsem to dostal. Já jdu rebirtnout, protože to je mega OP. Já se plánuju koupit asi už toho lepšího.
Tady už můžeš skečovat huge. Tak jo. Já s tím problém nemám. Jsou tady nějaký kódy? Ne, nejsou. Dobře, tak jo. Jo, máme dárky lidi. Jo, to jsou jenom docela velký dárky. To jsme dostali jako velký boost. A tentokrát už budu moc koupit konečně lepší egg. Jdeme koupit pumpkin. 21. Tak ten je výborný. Ty bláho, tak my jako teď vyděláváme jako extrém. Kolik si ten další? 60. A tady už jsou aspoň board boosty. Docela ta hra je dobrá. Tu hru nebudu editovat, protože co říct? Nebudu to teď a prostě nebudu to editovat, protože jako asi nepotřebuju. Prosím, dobrý lak. Spider. OK. Ten je taky dobrý. Napsal to huge, protože ten huge je docela cute. A já mám rád huge. A já jinak hře než Pet Simulator neměl huge, takže... No, ještě v jedné hře jsem měl, ale to jako bylo zdarma huge, takže to ne. No. Tak bude mít zase nový egg. Tak pojď něco dobrýho. Pumpkin, OK. Já jsem spokojený s ním. No, už náš Snowman není moc dobrý. Škoda. Kolik stojí ten upgrade, že? 60, tak já šetřím na ten 60 bilionů. Kábel.
Jedu ještě opening o ty eggy, protože bude to docela těžký pořád. To si děláte srandu. No dobře. Já už je třeba na těch 60. Protože máme 500 000 skoro za sekundu. No. Ale až dokážeme se dostat na ten rebir, tak budu končit video a budu dělat nové video pro vás. Já vím, že někdo skoro na ty videa nekouká, já vím. Ale to mi je jedno, protože mě to baví dělat. A dělám to hlavně, že mě to baví. Že... No víte co, já už to budu ukončovat, chci dělat to nové video asi. Takže čau.